si, kuby si klíčový, kuby si klíčový, ať se nikdo nedoví, nedoví! Přesto je přesla na dvíru do výklady, už pěkně, nervy našli, počkám si, až mě vyzrazí paty. Žákovské knižce spolu se snem pozlej pančelce Kučerové. Pančelko, to je nejkrásnější večer mého života. Jste tak dneska velice sexy. Ten váš dekoltíček a ten červený outfit. Pančelko, já bych vás nejraději ještě jeden tamiček. Penci pořád neměl dost, říkal. Pano. Pano ze, pano ze, já se nutře. Pano ze, já se tady pořád nutře. Sen o šedivém zákalu byl tak požralý, že stěží dolédl na bar a říkal. Kde mám svoje pivo? Kde? Tady jsem o strašlivém černém průjmu. Všude vyprávěl svoje nechutné historky a děsně se tím bavil. Ale sám. Ještě tam byl sen o lidožravé veverce. Thank you.